nocích, noci panuje sníh, ani stopa po lidech. Ta samota královstvím je, královnou jsem vloček všech. Už kvílí vítr a hřmí bouře v srdci mé. Zlobu vyšeptám v tichu mrazivé. Já byla v zámku vězněna, skrývej city, buď cínka zamčena. To táta chtěl, ty dny pryč jsou. Svět zná tvář mou. Najednou, chci skončit s tou hloupou hrou. Vítězí nad sluncem. Elzy, mám s sebou Olafa, máte nějakou anotaci? Ano, a ještě kouří, ne, Elza, no jasně, má krásný šaty. No teda, Elzo, Anna, výborně. My jsme si pro vás připravili 8 tanečků a první začneme v Ledovém království. A já jenom připomenu našim princeznám, že šátky měníme za hůlky, takže šátky položíme a hůlku si vezmeme, až řeknu. Ale pozor, začíná zima, tak se musíme přikrýt, ano. Takže všichni máme šátečky a pozor. Tak, jdeme na Yeah.
Jo, kdo máte, ukažte, my máte kamarádky. Jste kámošky všichni. Víte, že se občas hádáme. Rukejte si kamarádku. No, dozvěšte jít mi kamarádku. A pamatujte si, jak teďka budete mít kamarádku. Já budu mít Olafa. Protože my budeme teďka lodičky, když pak tančíme, pamatujete. Tak si pamatujte, koho má. Pojďte já vás k vám, pojďte takhle k sobě. Buďte u sebe. A běžte na bobeček. Já vás povám, zašla velká zima, to se ještě blíží. Od ledovej kopec. Pozor, mám tady velký ledový kopec z ledového království. Jo, to je tvoje lodička.
každá z kamíšku. Jo, výborně. A medvídky dostaneme k čemu k Vánocu? Že jo, nějaký plišový hezký. A. Brum, brum, brum. Janí Ber, chcete medvídky plišový k Vánocu? Jo. Tak dobře. Tak jo, to je v pořádku. Kdo má velký krk? Větší než já? O, šup. A pošleme rodičům, prosím. Mua! Ha! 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 Zatančíme. A pošleme rodičům, prosím. Mua! Mua! Já nejde. To ještě pošlete na to. Zatančí nám Elza? Tak pozor. Čáry Máry? Ooo, pojďte k sobě. Máme tady jednu velikou Elzu. A my odčarujeme. Začarujeme jí. Elzo, usměj se nám. Jo, a ještě tady na posled. Usměj se nám. Kuku, do konečně. Abyste na mě a na Olafa a na Ledovou království nezapomněli, tak já pustím písničku a něco pro vás mám. Vy si to schováte pro štěstí, ano. A když budete tak pak vám dám ještě něco sladkého. Budete pak chtít? Já to vědí, oni vědí, kde to mám. Já to taky. Tak pohodíme tady. Pak budete chtít čokoládu, jo? Fakt, jo? Neměli jste jich moc na čerstvá Mikuláše? Ne. Tak opatrně, opatrně. Ježiš. Turecko. Tak ještě dostanete čokoládu. Máte všichni? Vydržte chviličku, já vím, že vám vyhládu teď po tom tanci. Takže rodičům koukněte na rodiče a říkáme dobrý den, dobrý den, dneska máme dobrý den, ruce máme. Značkem ty kouličky pěkně, nožky na tancování a jak je to dobrý den? Dobrý den, sejdeme se za týden. Já tak potichu, jo, vy to vždycky křičíte, dneska jste nějaký celý, se bojíme. Dobrý den, dobrý den, sejdeme se.